Pražský dopravní podnik postupně vymění automaty na výdej jízdenek. Nově tak cestující budou moci za lístky platit i kartou. Ty nové automaty budou ještě zajímavější v tom, že budou více digitální, to znamená, nebudou to jenom mít výhodu v tom, že je tam možnost bezkontaktní platby, ale bude tam i možnost samozřejmě dynamického zadávání vytištěných jízdenek a podobně. Praha automaty na jízdenky mění průběžně. Cestující tak v současné době můžou zaplatit kartou za lístek například ve stanici metra Flora nebo třeba na letišti Václava Havla. Nové jízdenkové automaty by měly přinést mnohem více způsobů plateb jízdného, například platební kartou, ať už kontaktní nebo bezkontaktní. Zároveň by uměli vyhledat aktuální spojení, to znamená, cestující by si našel cenu jízdenky přesně podle vyhledaného spojení. Takže by nikdo vlastně neměl zůstat bez jízdenky, protože by si měl najít ten svůj způsob placení, jaký vyhovuje, který by měl být adekvátní i pro potřeby zahraničních návštěvníků. A změny čekají i cestující ve Středočeském kraji. Od nových automatů si tady slibují rychlejší odbavení i konec front na nákup lístků u řidiče. V rámci Středočeského kraje plánujeme ve spolupráci s firmou IDSK v podstatě velkou obměnu a doplnění jízdenkových automatů, ať už do železničních stanic nebo na velké přestupní terminály. Takové automaty na jízdenky dnes fungují například na hlavním nádraží nebo na národní třídě. Z celkového počtu 550 automatů, které v rámci pražské integrované dopravy fungují, jich už karty přijímá 165. Natalie Forsterová, Televize Praha.